Takže servus lidi, zdravím vás u prvního videa z tutoriálu. Dneska je to pan Riko tady z Ostravy. Pan Riko z Ostravy, tady pan Riko z Ostravy. Je to dneska velmi dobré. Tam je pan Riko z Ostravy. Takže to je dneska mizíme píčo. Ten to vzal na prudko. Ten to vzal na prudko, takže prosím neprovokovat v komentářích, jo? A když tak by si řekl svůj Instagram. Alex Podřídko originál 69. Dík, co má na sobě, Drino. Úplně nic moc na sobě. Lidi, že to nemá nic moc na sobě. Lepší já, gang more. Větší gangbang more. Já se rovnou i zapálím. Napři sám ty, tady ty jsou ty dobrý právě. Tady ty? Jo. Ještě mám pocit, že tohle jsem úplně rozmíl. A nebo je to úplně dělovka. No, tak je to úplně dělovka. A mu ten Saša, já bych to zase rozmrdal, ne? Kdo ti to píše? Saša, dej tady Riko z Ostravy mu píše to? Nějaká ženská, že Riko? Jak se cítíš, Riko? Jak se dneska cítíš, Braško, Riko? Na klid, dneska pohodový počasí. Takže mizíme. Dneska jsme si udělali nový album, půjde dneska nový album, že Riko? Jednu nohu tam, ještě jednou druhý klip. Že? Jasně. Pokud chcete další video s Rikem, nezapomeňte dát like, odběr. A sledovat Rika na Instagramu, to je důležitý, že Riko? Jasně. A Riko má svůj YouTube kanál, jak se tam jmenuje Riko? Riko se tam jmenuje Hard Riko, normálně na YouTube. Takže lidi, mějte se hezky, smějte se jak chcete. A čusku.